Českého. Víc. Já nevím mluvit. Nevím, co vypovídá. Je to pěkné, chutná, vyřízeček dobrý. Žlučník to určitě vydrží. To je důležitý, no. Jo, pěkný to tady je. Děkuji. Co máma nám řekne? Jak ti chutná? Že mi to chutná hrozně moc. Počasí nám vyšlo, Počasí neprší. nám vyšlo, je to tady hrozně pěkný. Tady má věci. Řekni. Děda Karel, co nám řekne? Já člověče nevím, co bych tím Co nám vzkáže do příštího roku? No, do příštího roku ti zkážu, že bude normálně listo osvíceno na prosinec. A budeme žít v naději. Co dělá Jirka? No tak já ti můžu jako říct, že se ti podařila třešňovica letošní, která byla vyhodnocena kolektivem odborníků Olinem, Honzem, Blatným a spol jako nejlepší letošní. Ahoj.